No. Let's go! Čau lidi u dalšího videa. Dneska máme challenge, že jako co najdeme na zemi, nebo když vejfajtíme týpka, tak se to můžeme vzít. Nemůžeme otvírat nemůžeme otvírat bedny. Jo. OK? Oh, to je challenge. Kako da dođem party, jebem ti žet. Ježiši. To jdem na to naše, ne? Dozadu. Jo. Teď jsem chtěl se Jo, ale ty jsi řekl to oblíbený. Čau lidi, dneska si dáme normální hru, akorát, že máme challenge. Eto jdem. Ty vole, já jsem... Bedny ne. No, teď já vím. Já jsem chtěl jít už na to naše. Nice. 9 fialová. Sip her, nevím. No, to je dobrá. Dáš si... A dveře otvírat můžu, ne? Střechy. Dveře? Dveře. Nemůžeš. Kámo, já chcípnu. Do prde. Ty vole. Ne. Tady byli dva boťáci, oni furt fajtili. Sauk si vezmu. Ne. Takže ani shop nemůžeme otvírat teda? Má. Ješ, dávaj. Co jsi? 3-7. Že to já udělám ještě to? Ne, protože já to nebudu říkat přece. Natočíme. Ne. Že to jste vy, tak já vám to řeknu, jo? Nebo? Co já nevím, co měli. Ne, to bude tajný, jo? Ale vyjde to video. To je jasný. To je vodnís. Když to říkáš, tak je to pravda. No. Ty vole. Evo para, čekaj. Je tam v tom okně. Koliko imaš ti? Aha, no. Jak da... 6, a imamo, evo, hajde. Já jsem mu ubral jsem mu, Já jo? taky, jsem mu fajtil. No, to je těžký kulomet. Já mám fajn. Já jdu blíž, jo? Jo. Není tam. Není tam. Nie no. Tady on má loadí bednu. Kápeš to? Tady byla loadí bedna. Još jedan ovdje. Šta ih pada, bog? Jo, jsem vzal plát. To chce přelíst. No tak. Ovdje je skočio. Gotov. Mám kráče. Kámo, kámo. Ty, on měl loadoutový zbraně, chceš tady? Měl fár. Moram loadout posjeti. Jasně. Mám loadout, ali moram uzeti zbog perke. Má tady Fang? Když jsi hrozně daleko, ne? Ty jsi ho zničil? Ne, já jsem nějakýho tady byl, tady nějakýho boťáka. A má tady tu tu Tak on ho se zničil teda. Jdu si pro loadí. A jak ono tam není o co. Má tu rychlou pistolku a... Víš jak. Uká. Jako jo, dobrý no. Jack? AKčko. Počkej, jak má tu... Dobrý. Chceš tohle? Tu si vezmu, no. Nema nek... To vem. Klini ga. Nechám tu. Za tebou. Jmenu, já nevím jak se jmenuje. Gdje? Tomu to vůbec nekoupe ta zbraň. Jo. Far. Nebo Gore, pazi ovdje. Tyjo, tady je full auto, ten. Ne vím, gdje si letio. Tam týpcer. Tam jem dál. Down. Tam jsou. Ty vole. Jdeme na Downlay. ně, pojď. Jo. Jeden je downlay. Jo, oba zabitý. Ještě tam byl jeden. Tam ještě jeden. Jo. Já jsem text. Kámo, maska. 8 plátovka. 8 plátovka, vem si ju. Gotov. Stál. Ruka, vidim. No tak to si beru.
Na Zase tower, to na na toweru. Jo, Tak to mám jsou mega tak to není vůbec špatná challenge. No, jako vypadá, no, stačí zabít někoho, kdo je... Jedeme brát tomu. Tady je. Jo, už mám loady, víte co? Já ne, ale mám dobrý Já tady zbraně. teďka udělám 3, vezmu si, teda co? Si dám srandu. Tady dáme Dámale všechno se, yes, to, ale samo, nefight, to. fight, jo. Všechno real. Paz još jedan tu. Já vezmu tady, aha. Ty vole, někdo mě fajt. A tam nic. Já jsem ho nakl na takovou dálku. Kde? Takhle. No kde je červený, ne? Tam se jí fajtí jak Já bych svině. tam nechodil radši. Ne, já ji fajtím jen tak z dálky. To jo. To jenom napadlo, že bych tam šel, ale... Jo, zabil jsem zastřílíš ty. nějaký tam. Já jdu blíž jenom, nejdu jako k ním, ale... Ty Jo, vole, lej, Pojď a znovu ještě. ne. Oranžová benla, co jdu vzít? No. Chtěl by to zabít někoho... Musli attachmentová to... dok ga molim. Jackpot. Podv. Ale tady se vezmu... Ty vole, někdo mi dal. Gotov. Jo, to jsou mega najetý looty. A shop teda taky nemůžem, jo? Je... No. Padá. Protože mi, když přijdeš o selfko, ty ho už ho nemáš, jo? No. Možná v těch oranžových bednách by za mě byly. Víš co ty? Ale my nemůžeme bedny přece. I ta To je tvor XP, prostě aha. oranžová. Já se otevřu. Tu tady je mrtvých. Čekaj, jsem si vzal, jedem za něma, za těma, za našejma. Padá. A víš, a nejhorší je, že Je tam u Oj, tebe. tak mi gáče. hele, No, minule, když Zabil tě jsi ho? zabil, tak z tebe spadlo to selfko, jo? no. Víš? Je, tady je A selfko, teďka pájí, z pojď tebe sem. nes... Běž A nejsi to. zpátky. Tady jsou přece ty místa, kde jsou To je selfka. jasný. No jo, a ještě kde by mohlo být? No tam vzadu je, Tak já mám... Jo, ještě tady, no, jak jsou volně, tak jdeme tam, No. podělej. Oni jsou tady Hadi ja ještě, baciti no. UAV, čekaj. Sad ću ja baciti UAV. Je jich tam hodně, no, ale Nemám to UAV. boťáci mě. Fuck. Jo, Hledám to tady. boťáci. Ne, Mám sad. Kde seš? přišlo, že tady je míření u toho Jacko. Tamhle je týpek. Já tam jdu, podělej, tam může taky My být se zvedali. selfko. Bac par. Ty vole. Tam dodělej. Double killíček. A Gdje dole? Aha, našao sam. já se Dobro. tady jdu podívat, je Týpek. tady teda to selfko. Ať máš, tak nepotřebuješ úplně. Evo ti. Ne, Evo ty tam ne. des. Padá tady. Ty ho máš? Já mám. A je Ty tam, vole, dám mi a je znovu. Evo, tam utrče. selfko. Jeden Je ispod tam nas. selfko, když tak, jo? Kdyby jsme o něj přišli, tak je tam. Že dobrý. Na to zjistili, Gotov. víš co? Tog sam Že to rokao. pohodíš. Já mám 2 Vy oranžové na zbraně. loadoutu jsou. Já musím ty... Dropo je Ty dole. vole, ty boťáci se dávají jak prd. Opa. To jsou freaky, Krov, prison. Jo. Ty je tamhle hajzl. Au, já chci. Já ti dám, že mi budeš říšet. Au. Gdje je Dává moj z vody krov? hajzl. No ja mam rekao krov. Evo ga, sad skočio Je za tu. tebou. Eto ga dole skočio. Teda. Jo, To. za něj ho zabil, paráda. První výprodej, ale. A oni se tam koupili loady. Eto vam. Jebem ti da, nemam u ovome meta. Ty vole, doutová bedna. Da, uka. Ta tady. Tež. Tak a někdo tady padá, kámo.
Kámo, to se nestalo, ne? Počkej, já to třihnu, víš. Precision, bacha. Precision. To tak bolí. Ale challenge je challenge, přece ne. No. Já vypnu nahrávat. Ježiš, mě se to kouslo. Náhodou, najednou loadal to jízdě. Já mogu dali ispod, dali, Já mám loady, já nevím jak se to... já mám otevřel Ajde, nemojte mu bandu. ubije. Já jsem Aj, otevřel hvala bandu. Bogu. Ale já jsem si nic nevzal, ani Hvala Boga, ovaj me prachy. spasio. Dobar. Takže dobrý. Tamo ja. Dobrý, tak do toho Čestý. se omlouvám, jako, že Ty máš jsem otevřel, selfku, ale já kámo, jsem zelený. si nic nevzal, jo? Evo ide Jo, mi dělám. ja Na tom videu se podívejte. Zase A nevzal kla- ani prachy, ani Zase prachy klaster jsem tam zase. nevzal. To já jsem zvyklý, víš Tu, pušaj na něj, hajde, jsem na to zapomněl zase. No. Flash. Já jsem mluvil Plešo. jako já jsem vzal tu jako bednu a fakt a udělal jsem to. Nema Já nič mě se se to ideš. kouslo. Kde fajtí? Kupujou. Neko, da li si te Dáme fajču ten týpek. A mu Ty vole. ukážu. Jak mi dává? Ty fajtím jak svině, ty. Vidím. Ta oranžová vena Ovdje kusí. kod mene. Bacio je sem. Já se musím podívat, Ty vole. jestli tady furt je ta loading Je, dal. bedna. Ona tady furt je. No i tedy. Chápeš to? Už by Ty vole, dává už mi. by byla. Ty vole, zabil mě. Přes, Byl tam ten hajzl, ale úplně z můžu, dálky. Počkej, čím mě ale tady zabil? můžu tě koupit, to tě můžu Jo, no. koupit. To, Znam, znam. jsme si Evo, neříkali, gar. jo, na to jsme zapomněli úplně. Ubi ga, molim. Tu, Já koupím toho. To se může. Oni se zvedají. ima masku, hajde. Ty vole, zas mi dává. To pozor. Mají Evo tam UAV, dole, imam no. UAV. No, já Mámo musím, liječ. já zaberu masku. Bum. Gore, pas gore, Takže tady iznad někdo nas. chodí, no, chodí tady někdo. On má tam high ground, hajzl. Je tam někde týpek, jo, pozor. Tady, no, je tady. Nahoře. Jo, to seš ty vole. Teda zelený. Spíš, že jde tam, Zabitej. tam nahoře, půjdou zpátky. Nesedem se nikam. Aj, ne. Dobar, preživio Jak si. jsi zabil? Já jsem myslel, že tam je zeď, To dost kupte gomer u mě. okriju. Rychle, kupte mě. Nejde označit shop. Já jsem tě koupil. Dík. Jedu na tu budovu, jo? No. Jsem mimo zónu, ale... Oh, Ty odkaď aj, střílí? pao sam, jebem. PC gamer, jebem ti. No to jsem je tam. Jo, dobře. Evo UAV. Koupil, jo? Jo. Hamle padá. Nepřítel! U mě. Penjem se gore, jebem. Nice. Kakva Ale graša. padal. Ano. Dobra. GG! Bravo. Kámo, Nice, GG, guys. Jak jsme to GG. mohli vyhrát? Win Já jsem na game. poslední Overtake chvíli byla. neotevíral bedny, já jsem na to zapomněl. 35, Kdybych 27, otevřel, 30, tak se do toho 27, omlouvám. 20. Víš Dobro. co, jsem na to zapomněl úplně. No, ty jsi odevřel se bednu? Dost. Neki za prejak. GG. Bye. GG. Daj. Sím tě. Kámo, tak Tak se rozlučil. Bylo najetý. Vypnu to. GG, čau.